Takže dobrý den lidi. Pardon. Takže dobrý den lidi. Vydala z Creeperman.cz a od takového, do prčice mi to laguje, od takového nečekaného let's playe se si předělal skin. To mi drop zombík. Tady teď dělám sklad a tohle je taková jakože spíš informačka. Skeleton 45C tak bude natáčet se mnou tady na tento kanál. A co bych tomu ještě řekl? Že tady bude se mnou Skeleton natáčet na můj kanál. Pak co se ohledně týče videí. Videa už nejsou, nebo už stále od té doby, co mám nový kanál. Tak je to kvůli tomu, že nemám čas. Kdybyste se někdo ptal, co je dneska za den, tak dneska je sobota 23. A no co bych tomu ještě řekl? No prostě, že bude natáčet tady se mnou brácha, Skeleton 45C a možná budeme natáčet i multiplayer mapy. A teď tady staví takovej, nebo tady vedle na počítači tak staví takovej jakože safe, nebo dělá safe, který pak dá na ulož to, takový zámek, nebo něco prostě. A to by bylo asi všechno, tohle. Jo, ještě s těma videama. Videa nejsou, protože je škola. A no, prostě vám slibuju, že budu natáčet častěji. Já sice natáčím, ale moc mě to nebaví dávat na YouTube a skoro vždycky tak to někdo zkazí. Vejď, Skeletone. No a to bude asi všechno. Tak já se s vámi rozloučím. Odbírejte mě, podpoří mě to v tvorbě dalších videí. Lajkněte, jestli se vám video líbilo. A jestli chcete mi něco sdělit, tak prosím dolů do komentářů. A čau.